Ahoj, první video z Filadelfie. Prohlídka bytu začíná. Blížíme se ke vchodovým dveřím, takže začneme zvenku. Normální hotelová hala. Takový tahum a prádelně. Noviny už jsem dostal. Tak hned za rohem je malá šatna nebo místnostka na odklizení věcí. Druhá šatna, kde už mám nějaké věci za rohem. A v obyváku vpravo je bedna, gauč, tady. A k výhledu se ještě dostaneme. Tady dál je kuchyňka, malá, nicméně vybavená. Vařit jsem ještě neskoušel, kafe funguje. To všechno doděláme, počítač na stolku a mrkneme ven. Toto je výhled na severovýchod. Na sever, asi na západ, tam jsou nějaký baráky velký. Tak zpátky do pokoje, televize, nějaký mapy. Tak, kolem šatny, do průchodu ke koupelně, tohle se dá zavřít, je tam otevřený, aby bylo vidět, co tam je za věci. Bohužel koupelna se záchodem, má méně příjemná záležitost. Na pohodě, sprcha taky nahoře celkem jde. Tak, ložnice s obrovskou postelí, kde z okna je vidět v podstatě na stejnou stranu jako vedle. Stejná poloha. Tak. Na rozdíl od nás nejenom jedna televize, ale dvě. Takže tady ještě jedna postýlka, taký rádio a telefon. Tady v té místnosti je další možnost odklizení věcí. Šlo by to asi použít i pro klídka, ale v ložnici je dost prostoru, takže spíš použijeme ložnici. Takže kolem koupelny zase zpátky. Čau, čau.